A já jsem Darth Vader. A teď vyzývám velké auto a posvátné auto, aby okamžitě přijelo, jelikož jedu na malý výlet. Čáry, máry, šup, fuk, muk. Ano, povedlo se mi to. Teď se trochu projedám, ne? O několik minut později. Tak, jsme u kámoše. Ahoj, jak se máš? Ale jo, dobře. Co, pečeš nějaký buřty? No jo, zrovna jsem jeden koupil. Opečem si, ne? Jo. Nejlepší kvalitu. Víš, proč jsem přivázal ten oheň na řetízek? Nevím, protože už mi několikrát utekl. Ty jo, to je teda něco. Mňam, to bude mňaminko. Teď mu dově baterky, jo. No jasně. Hej, modrá, za ní, wow. To nedáme, play. The end.